Tak já myslím, já myslím že, že, jsme si pohlídali, jako, že těch golovek za stolik neměli. Já myslím, že jsme se na dobře připravili a, a, bylo to vidět, že, že chvilkama měli problémy přejít středním pásmem, museli nastřelovat puky a jedině z toho se dostávali jako do nějakého tlaku. No já, já, teda osobně já jsem letos nevěděl, co od Liberce čekat, protože ta tu lineu uh, Řepík, Vampola jsem neznála a a myslím, že mají, mají obrovskou kvalitu a, a je to je to nepříjemný soupeř, určitě.